Ze dvou důvodů. Jednak protože samozřejmě je to reklama pro naši agenturu a z toho důvodu, že jsme vyvolali rozporuplný reakce lidí, společnosti v České republice, jelikož 70% zhruba soudě podle reakcí v diskuzích pod článkem, který u nás vyšly, tak na nás reagují negativně, zbylých procent pozitivně, tak mně to přijde i příležitost vysvětlit, že to celé může být trošku jinak, než se lidi udělali svůj obrázek o tom na základě článků, který vyšly. Vůbec žádnou. Jestli by někdy byl ochotný takovýhle služby využít. Těším se na něj vyloženě, ale samozřejmě, že jsem lehce nervózní.